Kdysi dávno, hluboko v lesích, byla jedna malá vesnice, ve které žila malinká stvoření. Říkali si Šmoulové a byli hodní. A pak tu byl Gargamel, ďábelský čaroděj, který byl zlý. Šmouly nechci ani vidět. Dostanu tě, dostanu vás všechny, i kdyby to byla ta poslední věc, kterou udělám. Ten les je tam pořád. A když budete dobře poslouchat, možná uslyšíte Gargamelův křik. A když budete hodní, uslyšíte i ty malé šmoulí neposedy. Cestují zširoka a daleka, aby viděli jízdu králových rytířů. Jo, lidé cestují zširoka a daleka, aby viděli jízdu králových... Tak dost, čejko. Dost, čejko, vždy jen dost, čejko. Můžu se uspívat a všechnu pozornost mají rytíři. Ale čejko, si šašek, co bys chtěl? Jen šašek? Já dokážu víc, než jenom rozesmávat lidi a dokážu to. Ke mně, Biketko. Uvidíme, jestli ti rytíři dokážou tohle. A umím současně i zpívat. Byla jedna krásná pana. U všech šmoulů. Teda vy mladí, ale spěcháte, jenom abyste už byli na hradě plném lidí. Co je na tom čejkovi tak úžasného? Bude se ti líbit, dědo Šmoulo. Je tak legrační, asi jako šprýmař. A moc rád jí jako mysl. Člověk podle mého gusta. A čejka by mohl mít nějaké dobroty na narozeninovou hostinu tatky Šmouly. No, měli jsme původně hodně šmourů ve Chmlsoune. Poslyšte příběh, který vyprávím o paně mladé a krásné, s očima hlubokýma jako studny a zářivě zlatými vlasy. U velkého šmouly někomu na hradě je moc špatně. Ne, dědo Šmoulo, to je čejka. Jej, Danánky, to on asi zrovna baví krále. Pokud lidi tomuhle říkají zábava, tak jsem rád, že jsem šmoula. Teď jsme těm rytířům něco předvedli, viď, Biketko? Mami! Tohle je zábavné, čejko. Moc legrační. Šmoulozní, takhle jsem se nezasmál už pár set let. Šmoulové, co tady děláte? Víš, hledáme něco zajímavého na hostinu pro taťku Šmoulu. Tak to jste na tom správném místě. Já, čejka, vládnu králově kuchyni. Teda, když tam není šéf kuchař. Jistě, dědo Šmoulo. Tak, co říkáš těm nakládaným vajíčkům, Mlsoune? Výborné, ale nejsem si jistý. Ochutnám ještě jedno. Je to jedle, ale ne vzrušující. Šmoulovaliště, ti dva by hnedle sami způsobili hladomor. Dědo Šmoulo, někdo jde. Rychle, šmoulíci, schovejte se. Pospěšte si, král očekává pohoštění. Ale ne, to je kuchař. Schovejte se do té ošatky na chleba. Šašku, co jsi mi to udělal z kuchyní? Já jsem tu pro tebe ochutnával pár věcí, jestli jsou dost dobré pro krále. Nezlobíš se, že ne? Vyjedl jsi mi polovinu spíže a král dnes očekává hosty. Co s tím chceš udělat, šašku? Řeknu hostům, aby nechodili? Špatně, půjdeš na trh na nábřeží pro další jídlo. A hned! Jistě, hned. Tady máš seznam, šašku, co máš koupit. Tak a teď upaluj, já odnesu ty housky králik čaj. Ne, tyhle housky mu raději neber. Slyšel jsem v té ošatce myši. Myši? Já žádné myši neslyším. Rychle, dělejte myši. Je, myši, rychle s tím pryč.
prý budeme v té ošatce v bezpečí. No to určitě. Díky, že jste se mnou šli na trh, Šmoulové. Nejsem si jistý, jestli to byl dobrý nápad. Já taky ne. No, byla to napůl i moje vina, že se Čejka dostal do potíží. Mimo to musíme najít něco Šmoulo vynikajícího taťkovi k narozeninám. Vy, Šmouleno. A v mé sedlové brašně budete v bezpečí. To už jsem někde slyšel. Ochutnejte moje rajčata, jsou čerstvě natrhaná. No, to bych mohl. No, jsou zralá. Jsou zralá? Až moc zralá. Vezmu si půl bečky. Ne. Dobře, dobře, tak celou bečku. Ne, vikingové. Vikingové? Myslím, že ten nákup zkrátím. Piketko, kde jsi? Bezpečí v sedlové brašně? Věkná hloupost. Vezměte si, co chcete. Jo, vezmeme. Já to určitě. Dědo Šmoulo, co budeme dělat? Vezmeme ten soudek, Mouky Larci. Jo, ten soudek. Vikingové platí za to, co si vezmou. U Odina blíží se k nám bouře. Naložte dračí loď, mý válečníci. Ano, Deriku. Oj, ten rudý Derik je slaboch. Skutečný Viking rabuje bez placení. Jasně, bez placení. Ale už brzy budu novým vůdcem Vikingu já, Olaf Pochybující. Ano, nový vůdce. U všech bohů Valhaly, nikdy jsem ještě nezažil horší bouři na moři. Držte se všichni co nejpevněji, lanoví. Ano, Deriku. Tak a jste volní. Ano, ale kde jsme? Na hodně velké lodi v hodně ošklivé bouři. Velmi... velmi zlé bouři. Podle mě by bylo dobré postavit si bor a uprchnout. U všech Šmoulů v tomhle moři budeme vlát jak Šmoula ve větru. To jsem chtěl dodat, dědo Šmoulo, tak si počkáme, až to přestane. No, aspoň máme dost jídla. A taky společnost. Šmoulovatě, tak tebe taky ušmoulili. To mě nepřekvapuje. Ty plachty jsou volné, Olafe. Neuvázali jste je dost pevně. Promiňte, pane. Teď máš možnost se přednést, plavci. Stačí ho strčit a vlny ho hned utopí. Jo, stáhnu ho pod vodu. Šmoulo, už je v tom zase. Promiňte, to byla moje vina, ale ta palupa tu pěkně klouže. A černý pasažér. Jo, a černí pasažéři se u nás házejí přes palubu. A ne, mami. Počkej, Olafe, koukni na jeho obličej. Jo, brzy bude pokrytý řasami. Jo, řasami. Já říkám, že tento hoch je právě ten, o němž mluví legenda. Objevil se na lodi za bouře, přesně tak, jak to předpověděli runy. Jenomže podle legendy má taky přijet na kouzelném oři. Já! Držím tě, o veliký. O veliký? O veliký? To je on! To je vyvolený! Slyšte mi, vikingové, runový kámen nelže, ty jsi velký válečník z legend. Jo, tu tvář bych poznal všude. Čekali jsme dlouho, předlouho, abychom ti odevzdali tvou zbroj. Tohle je moje dcera Sigrid, velký válečníku. Moc mě těší. O, co se to děje? Ti hloupí vikingové si myslí, že je Čejka někdo, kdo není. A my jsme někde, kde bychom neměli být. Musíme rychle odsud. To je tvoje chyše, velký válečníku. Je, děkuju, Deriku. To my bychom měli děkovat tobě, že jsi přišel vikingům na pomoc. Tomáš, ochutnej naši pukanou kukuřici. Tuhle pochoutku objevil můj otec v cizí zemi za mořem.
Výborné, máte ještě? No, vidím, že jeho chuť k jídlu je hodna velkého válečníka. Začnu chystat hostinu, otče. Hostinu? Už se nemůžu dočkat. Ty kožešiny jsou velmi pohodlné. Moc si to nezvykejte, jeden snílku. Děda Šmoula chce, abys hned přišel. Plánuje náš velký útěk. Útěk? Ale nač ten spěch? Z toho stavění jsem dostal velký hlad. Mesoune, najíme se, až budeme doma. Jestli se tam dostaneme, stýskal se mi po mé zahrádce. A mě zajisté už všichni Šmoulové postrádají. Jak by mohli vůbec existovat bez každodenních citátů Šmouly Koumáka? Jen hlavu vzhůru, moji malí Šmoulové, my to dokážeme. Zrovna jsem zjistil, kdy je odliv. Musíme odplout přesně o půlnoci. A ty jedeš s námi, Čejko. To teda ne. Chovají se tu ke mně jako ke králi a já jdu na svou hostinu. Když do půlnoci nepřijdu, odjeďte beze mě. Jak chceš, ty tvrdohlavý člověče. Pojďte, musíme najít plachtu. Odplouváme o půlnoci s Čejkou nebo bez Čejky. Velký válečník přeje dobrý den i vám. Pěkný pejskové. Ten mrňavý slaboch není žádný velký válečník, Larsy. Když to dokážeme, bude Derek vypadat jako hlupák. A já budu vypadat jako vůdce, věřte. Derekovi divocí lovečtí psi udělají z velkého válečníka karbanátky. Jo, karbanátky. To nevíte, kdo jsem? Jsem velký válečník. Ve skladišti by mělo být plátno na plachty. Mama! Dědo Šmoulo, to je Čejka. A zase je v maléru. Lehněte, hafani. Hodní pejskové. Pomoc! Mami! Pomoc! Ach, dědo Šmoulo, udělej něco. Šmoulovatě, kde jenom mám tu pištělku? Tohle vždycky zabere. Ty hloupí hafani, to je přece náš kamarád Čejka. Co se to stalo? Ti psi ti už neublíží, Čejko. Evidentně změnili svůj názor, když zjistili, že honí velkého válečníka. Pojďte, hoši. Velký válečník, to určitě. Pobřeží je volné. Schovejte se, někdo se jde. Všechno je připravené. Velký válečník se z hostiny nedostane živý. Jo, nedostane. Tohle pro Čejku nevypadá dobře, dědo Šmoulo. Takže náš velký válečník potřebuje zase trochu pomoct. Když viking pořádá banket, tak se to nedá překonat. Miluju bankety vikingů, protože taky miluju... Nebezpečím je tu ohrožení ušních bubínků. Jídlo! U Odina, i tvůj hlas je mocný, velký náčelníku. Mám ještě zpívat? Poslyšte příběh, který vyprávím o mladé velký válečník to neví, ale zpívá svou labutý píseň. Rezavými vlasy. Ach, dědo Šmoulo, není to romantické? Ne, je to příšerné. U velkého Šmouly Čejku život visí na vlásku. Pojďte za mnou. Očima hlubokýma jako studny. Hej! Musíte být trochu opatrnější. Někomu se mohlo něco stát. Tebe opravdu chrání bohové. Na velkého válečníka, který nás přišel zachránit. Na velkého válečníka, který nás přišel zachránit. Ano, přišel nás zachránit. Před čím, dědo Šmoulo? Nevím, na té pořád zachraňujeme my jeho. Velký válečník, to určitě. Je to skvělá hostina. Co to je? To tedy byla lavina, Deriku. To není lavina, to je hněv krále bouří, který žije v horách nad vesnicí, tamhle. Ano, král bouří.
Kdo je král bouří, dědo Šmoulo? Zní to jako vikingská legenda a velký malér. No, někdo by si s tím králem bouří měl promluvit. Mám z toho nadskakování špatné zažívání. Ty jsi ten, kdo je předurčen k pokoření krále bouří, o velký válečníku. Jo, jasně. Já? Já to tušil. Možná je náš velký válečník zbabělec, Derichu. Já? Velký válečník? Nikdy. Vikingové se postarají, aby sis dobře odpočinul a za Úsvitu vyrazíš do boje proti králi bouří. Jistě, proti králi bouří. Nemůžeme čekat do Úsvitu, je skoro půlnoc. Já dojdu pro velkého válečníka a vy, Šmoulové, připravte vor. Proč se o tom králi bouří nezmínili dřív? Byl bych toho snědl míň. Nejsem žádný velký válečník. Musím se odtud nějak dostat. Jdeš snad někam, velký válečníku? Jenom jsem kontroloval, jestli nespíš. Hned jak budeš připravena, Biketko. Děda Šmoula to se mnou myslel dobře. Měl jsem odtud zmizet, dokud jsem mohl. Konečně, to jsem rád, že si strachem z krále bouří přišel k rozumu. Strach? Já? To je hloupost, dědo Šmoulo. Ale zmizíme odtud. Je to tady nuda. Tenhle člověk má odpověď na všechno. Šikovná Biketka, plachta je napnutá. A pěkně nám fouká vítr. Při troše štěstí budeme odtud pryč dřív, než si toho vikingové všimnou. O, velký válečníku, jsi to ty? Ano, ano, jsem to já. Velký válečník nikdy nespí. O, velký válečníku, nevíš, jak moc pro mě a pro otce tvůj příchod znamená. Celá léta naše vesnice čeká, až ji osvobodíš z hrůzovlády krále bouří. A teď jsi tady a mně se chce plakat radostí. Ty nás nesklameš, že ne? Já? Velký válečník? To bych neudělal. Že ne? Děkuju ti, velký válečníku. Teď už se cítím lépe. Sigrid, pozor! Tak, tady jsi. Snažil se vyklouznout? Nesmysl. Velký válečník zachránil mé dceři život. Ty jsi můj hrdina, velký válečníku. To nic nebylo. Ten balvan nám zničil vor a zmeškali jsme odliv. Co horšího se nám může stát? Musíme pomoct tomu človíčkovi v boji proti králi bouří. No, že jsem se ptal. Umím namíchat slušnou kouřovou stěnu, ale potřebuji na to pár bylinek. Hodně štěstí, velký válečníku. Hodně štěstí, velký válečníku. Já vím, že krále bouří porazíš. Jistě. Uvidíme se, až se vrátím. Ale my se postaráme, aby se nevrátil. Už jsme na vrcholku, Šmoulové. A po králi bouří ani památky. Naštěstí. Podle mě král bouří není. Jsou to jen kameny, které skazuje vítr. A to jsem já, Šmoula Koumák, byl vzhůru celou noc a míchal jsem bylinky, abych ho vystrašil. Podívejte se! Kdo se to opovážil přijít ukrást poklad krále bouří? A mami! Ona se bojí! A není jediná. U velkého Šmouly to zvládnem. Pojď, Koumáku. Kdo? Já? Klid, holka. Šikovná. Pomoc! Rychle! Podejte ruku svému velkému válečníkovi, prosím. S Bohem, velký válečníku. Já s Bohem. Pomoc! Teď už ti nikdo nepomůže, malý vikingu. Já nejsem viking, pust mě! Rychle, musíme si pospíšit. Ty můj poklad neukradneš, vikingu. Ukrást tvůj poklad? Ani nevím, co to je. Moje krystaly, moje nádherné krystaly. Vykopávám je ze své hory. Takhle. Tak proto dolů padají kameny. Pane králi bouří, vikingové nechtějí nic jiného, než mít svůj klid. To je lež. Poslali tě sem, aby se zničil moje vzácné krystaly, ale já zničím vás. Teď, mláďátka.
Ach, dědo Šmoulo, on je... Neboj se, Šmoulinko, má jen bouli na kebuli. Starý horský duch. Dobrá práce, dědo Šmoulo. Dobrá muška, Čejko. Ty a malý viking musíte mít velkou moc, když se vám podařilo přemoct krále bouří. Porazili jste mě v poctivém boji. Tady jsou krystaly, pro které jste si přišli. Myslím, že tu došlo k nedorozumění. Tvůj velký válečník selhal, Deriku. Teď bych měl být vůdcem vikingu já. Ano, ano, ano. Co na to řekneš, Deriku? Řekl bych, že jsi v maléru, Olafe. To je on, to je velký válečník. On se vrátil, porazil je zpátky. Sadím se, že vás nenapadlo, že mě znovu uvidíte. Milost, velký válečník. Ano, milost. Děkuji za svezení a už mě můžeš dát dolů. No a tyhle dva pusť. Ano, malý vikingu. Bouřlivec vám odpřísáhne věrnost a přestane na vesnici schazovat svoje balvany, když budete přísahat, že necháte jeho horu na pokoji. U Odina to přísahám. A já, Olaf pochybující, přísahám věrnost Derikovi a tobě, velký válečníku. Máš i mou věrnost? Tohle by chtělo další hostinu, Sigrid. No, já trochu hlad mám. Králův kuchař čeká na své jídlo. Král? Skoro jsem zapomněl. 4 soudky sušených ryb, 3 pytle mouky, 2 pytle brambor. Radši 3 pytle brambor. Ještě pukavá kukuřice, co jsi chtěl, velký válečníku. A tohle je dárek na rozloučenou. Jejda, máš asi pravdu, Biketko. Je na čase vyrazit. Bouřlivče! S Bohem, velký válečníku. No, asi si zase zvyknu na to, že jsem jen šašek. Ale byla to legrace předstírat, že jsem velký válečník. Žádné předstírání, byl jsi velký válečník. Na těch runách byla tvá tvář. Zachránil jsi vikingy před králem bouří. S trochou Šmoulí pomoci. Většinou ze strany Šmouly Koumáka. Ha, já to věděl. Já jsem byl velký válečník. Jsem tak šťastný, že bych zpíval. Byl jsem velký, velký válečník v daleké zemi vikingů. Že jsem radši nebyl sticha.